CZC.cz uvádí. Tohle jsou Martin a David. Oba pracují v CZC. Martin a David jsou geekové. A správný geek nevynechá jediný zápas svých kamarádů, zvláště když ho může sledovat v tom nejlepším Full HD rozlišení. Jdi na to po svém. Buď jako geek a nenech si ujít ani jednu vypjatou situaci s tenkou Full HD televizí Sony s úhlopříčkou 121 cm. Navíc hrajeme o doupě za 100 000. Začni na jakogeek.czc.cz. CZC.cz. Rozumíme vám i elektronice.